Dílu našeho volného seriálu o Windows Services a jejich využití. Zatím jsme vymýšleli, jak vzít klasickou webovou aplikaci a rozběhnout ji jako službu, aby mohla fungovat na nějakém počítači, aniž by tam bylo nutné instalovat IIS nebo něco takového a zároveň běžela automaticky. To ale není úplně typické použití služeb ve Windows. Typicky jsou to nějaké backendové služby, které běží a někde chroustají data, které pracují, zpracovávají nějaké požadavky a pojďme se podívat na to, jakým způsobem Můžete takovou službu vytvořit. Já si tady vytvořím nový projekt, add new project, a vytvořím si tady projekt typu Worker Service. Když si necháte prohledat ty šablony, necháte si vyhledat Worker, tak tady najdete Worker Service v C Sharpu, a to je přesně ta šablona, kterou budeme používat. Nazvu My Worker Service Demo. Vytvořím ji.Net60, Long Term Support, nebudu řešit Docker, vytvořím klasickou službu. Ta šablona mi vytvořila jednoduchý projekt, ve kterém jsou dva soubory: program.cs a worker.cs. Worker. Třída poděděná od background service je to, kde se budou dít ty důležité věci. Tam se budou zpracovávat ty požadavky a tak dále. To je věc, kterou my budeme především chtít nějakým způsobem ovlivnit. Program.cs je jednoduchý bootstrapper, který celou tu záležitost umí spustit. Worker Service ještě neznamená, že to pobíží jako Windows Service. Když to necháme tak, jak to je, tak to bude normální exáč, který když spustíme, tak se to bude zpracovávat na pozadí, ale nebude ta aplikace použitelná jako Windows služba. Pokud budeme chtít, aby jako Windows služba fungovala, tak musíme tadyhle těch pár řádků trošičku upravit. Musíme na tom host builderu zavolat nějaké metody a přidat tady pár nugetových balíčků. První nugetový balíček, který budeme chtít přidat, se jmenuje Microsoft Extensions Hosting Windows Services. To je podpora pro hostování v rámci těch Windows služeb a ještě si tady přidáme podporu pro systém D, aby celá ta naše záležitost byla eventuálně multiplatformní a uměla fungovat i na Linuxu. Upravíme si tady ten host hostbuilder, trošičku rozšíříme ten kód, že nebude tak extrémně stručný. Místo hosta si tady uděláme hostbuilder. Na hostbuilderu zavoláme tady to configure services. VAR host rovná se hostbuilder build. Tak, zatím jsme tady ještě neprovedli nic převratného, jenom jsem ten kód trošičku přeformátoval, protože první věc, kterou musím udělat, je zaregistrovat služby a potom spustit celou tu záležitost. No a já tady ještě na základě toho, na jakém běžím operačním systému, budu chtít použít odpovídající demon type, protože démon je terminus technicus, který označuje nějaké procesy běžící na pozadí, jako jsou třeba Windows Services nebo systém d na Linuxu. No a já se podívám, jestli environment.os version platform je Unix, v případě, že to je Unix, to znamená, je to nějaká varianta Linuxu, Macu a tak dále, tak na hostbuilderu zavolám use systemd. V případě, že je to jiný operační systém, musí to být Windows, a tudíž zavolám na host builderu use Windows service. To je drobná úprava toho program CS, bez které bychom se neobešli, pokud to má běžet jako Windows služba. No a nyní se pojďme podívat na ten worker. Pojďme se podívat na to, jak vlastně vypadá ta služba, která něco dělá, protože program CS mi tady jenom vlastně přidal do toho servisí, do té service kolekce, jak mi přidal hostit service worker a zařídil, že se tam teda bude něco hostovat. Ale co se tady bude ve skutečnosti dít? Mám tady nějakou službu, která nedělá nic jiného, než že běží ve skoro nekonečné smyčce a ukazuje mi tady, že píše do logu worker running ad a nějaký, nějaký čas. Idea je taková, že ve chvíli, kdy se ta služba spustí, tak se spustí tady to execute async, předá se jí tady to cancellation token, to je prostě klasická třída, která má vlastnost i cancellation requested. A ta vlastnost is cancellation může být zvenčí, třeba při požadavku na zastavení té služby, tak může být nastavená na true, takže mi to tady běží ve skoro nekonečné smyčce. Není tady while true, ale čekám, dokud po mně někdo nebude chtít, aby se ta služba zastavila. A pokud ano, tak z té smyčky vyskočím a zastavím to. Já si tady tu třídu trošku upravím. Uh, Mně se nelíbí tady to potržítko na začátku. To je záležitost osobních preferencí. Nicméně, budu tady potřebovat zadat uh, trošku víc nějakého kódu. V první řadě si tady na začátku udělám pár konfiguračních konstant. Moje třída, nebo moje služba, bude dělat to, že bude hlídat nějakou vstupní cestu, tady to jde, download, worker service, demo, input. Jakmile v ní najde nějaký soubor, tak ho zazipuje, zbalí ho do zip archivu a uloží ho tadyhle do toho D, Download Worker Service Demo Output. Budu potřebovat k tomu ještě dočasnou složku, takže si tady dávám ještě nějaký temp pass a nějaký wait time, aby mi to neběželo v příliš těsné smyčce. Význam tadyhle těch věcí vám vysvětlím za chviličku. Zvolil jsem si tady zipování, protože je to taková jednoduchá záležitost, která ale může u delších souborů trvat nějakou dobu, takže na tom bude vidět, jak celá ta záležitost funguje. Představte si tady je zpracování jakéhokoliv reálného požadavku, který ta vaše aplikace může potřebovat. Začnu tím, že si tady v rámci té metody overridenu metodu, která se jmenuje Start Async. To je metoda, která se zavolá, když je ta služba nastartována, takže první věc, kterou udělám, je, že si vytvořím ty složky, které budu potřebovat. A nějakým způsobem to zaloguju. A nezapomenu zavolat tady na konci to start startAsync. Nezapomenu zavolat tu metodu bázové třídy. Vytvořím si tady ty složky input, output, temp a zaloguju si, že jsem je vytvořil, nebo že je vytvářím a že jsem je vytvořil. Stejně tak bych si tady mohl overridenout stop async, což je metoda, která se zavolá při úklidu, když to zastavuju, ale mě zajímá tady to execution, nebo execute async, to je vlastně ta věc, která bude obsahovat tu naší skoro nekonečnou smyčku. Já si tady vytvořím tu skoro nekonečnou smyčku while not Stopping token is cancellation requested. Takže tady mám tu svoji smyčku a budu hledat, jestli se mi v té zdrojové složce nenarodil nějaký soubor. Takže vytvořím si tady source dir, což bude new directory info input pass a budu ve smyčce vlastně enumerovat, enumerovat ty soubory, takže for each var item in source files. Tohle to budu zpracovávat. A jakým způsobem to budu zpracovávat? Jakým způsobem budu s tím pracovat? Udělám si tady jednoduchý try catch block A tady si zavolám nějakou dosud neexistující metodu proces file které předám jako argument tady ten item full name A v případě že to celé skončí nějakou zradou tak to zaloguju dislogger.logerror error a předám tady tu exception a tady nějakou chybovou hlášku. Unexpected error while processing file. File name. A tady předám jako argument item.full name. Tak, vytvořil jsem si tady e, nějaký základní harness, který mi zpracuje tady v rámci té metody proces file and soubor a v případě, že to celé nějak jako špatně dopadne, tak mi to zaloguje, e, zaloguje někam, kam si nastavím, že se to má logovat. No aby mi to neběželo v nekonečné smyčce, tak si tady ještě dám await task.delay wait time, takže se to bude kontrolovat jednou za sekundu, aby mi to prostě neběželo, aby mi to neutavilo pořád pořád tím, že bude v těsné smyčce kontrolovat ten file systém, tak řeknu, že prostě si má sekundu počkat vždycky. Takže tohle je ten harness, tohle je ta základní struktura, která bude velmi podobná ve chvíli, kdy budete zpracovávat soubory jakýmkoliv způsobem. Pojďme se teď podívat na to, jak bude vypadat ta metoda process file, která tady má nějaký input file name jako zdrojový argument. První věc, kterou musím udělat je, že se pokusím zjistit, jestli ten soubor je kompletní, protože ve chvíli, kdy zjistím, že soubor existuje, tak to ještě neznamená, že je připraven na to, abych s ním pracoval, protože je možné, že se tam teprve kopíruje, že ho někdo teprve vytváří. A já potřebuju zjistit, že celá ta věc už proběhla. No, a nejjednodušší způsob, jak zjistit, že tady celá ta věc proběhla, je, že se ten soubor pokusím přesunout jinam. Proto tam mám ten Temp folder, takže si tady vytvořím nějaký Temp file name, kde řeknu, že jméno dočasného souboru bude Temp Pass a Pass. Get file name. Input file name. Takže vytvořil jsem si tady název dočasného souboru, který odpovídá názvu toho zdrojového souboru, ale je v té temp složce. No a když jsem v to vytváření, tak si tady vytvořím ještě output file name. což bude totéž a přidám k tomu ještě příponu .zip. No a teď se pokusím přesunout ten zdrojový soubor do toho dočasného. Udělám si tady e, nějakou poznámku do logu, e, protože ve chvíli, kdy to budu debagovat a tak dále, tak je dobré vědět, že se tam ty věci dějí. Takže já si tady řeknu, že dislogger... E, Lock information a zaloguju si tady moving file to temp folder a předávám tady uh, input file name. No a zase si tady dám nějaký try catch. A uh, pokusím se v rámci toho try uh, přesunout file move input file name do temp file name. Ve chvíli, kdy se uh, oba dva ty soubory nacházejí na stejném svazku, to znamená v tomto případě na stejném disku, tak uh, vykonání téhle operace je myžikové. Netrvá žádnou dobu, je to vlastně jenom změna nějakého záznamu v nějaké alokační tabulce, takže e, nemusíme mít strach o to, že tam dojde k nějakému konfliktu. Prostě proběhne to okamžitě. Pokusím se to přesunout a v případě, že nastane IO exception, tak to znamená, že se mi to ještě nepodařilo. Znamená to, že ještě tam e, někdo do toho souboru zapisoval. Já si to zaloguju. This logger... Uh, ale jenom jako information, prostě není to žádná chyba, jenom si tady pro jistotu prostě dám exception uh, while moving file a přidám tady input file name a tadyhle to EOX message. Zaloguju si to a vyskočím tady z toho proces file, což znamená, že se to za sekundu zkusí znovu. Objeví to ten soubor znovu, že tam je, zkusí to znovu a bude to zkoušet tak dlouho, dokud nedojde k tomu, že ten soubor bude dokopírován a já s ním můžu pracovat. Teď si uh, compress the file, ten soubor zazipuju. Já budu používat vestavěnou uh, funkcionalitu, která je v uh, system.io.compression a tady si představte nějaké sofistikovanější zpracování. Takže já si to zase zaloguju. Compressing file File name A e, tady provedu to e, vlastní zipování. Takhle to vypadá. Vytvořím si tady zip file e, a vložím do něj entry from file, e, a tím vlastně proběhne celá ta celá to operace. Poslední věc, kterou budu chtít udělat, je smazat temporary file. A uh, opět uh, tady něco zaloguju a smažu. Já si tady opět zase skopíruji kousek hotového kódu, abych to nemusel celé opisovat. Zaloguju si, že to mažu, file delete, finish creating archive. Tohle to, co tady vidíte, tak je základní taková infrastruktura, kterou budete používat vždycky, když budete chtít zpracovávat soubory, včetně tady toho triku s tím přesunem do temporary složky a těmihle těmi prostě záležitostmi. Jediné, co se změní, je, že místo tady těch pár řádků, které komprimují ten soubor, tady dáte nějaký svůj vlastní algoritmus, který bude dělat něco, co vy uznáte za vhodné. Povšimněte si, že já tady předávám ten soubor ve stejném stavu, v jakém jsem ho dostal. To znamená, že ho tady postupně vytvářím. To znamená, že v té output složce se ten soubor bude postupně vytvářet a pokud ho někdo po mně bude chtít konzumovat, tak bude mít vlastně stejný problém, jaký jsem měl já na začátku, to znamená, bude si muset kontrolovat, že ještě jako neprobíhá vytváření toho souboru a tak dále. Takže jak jsem to dostal, tak to posílám zpátky. Když budu chtít být uživatelsky přívětivější k tomu, kdo přijde po mně, tak stejnou logiku, to znamená, budu to vytvářet někde jinde a pak to přesunu, budu používat i pro ty výstupní soubory, že si to budu ukládat do toho workfolderu a pak to můvnu, aby teda ten, kdo přijde k po mně, přišel k hotovému. Záleží na nějaké infrastruktuře, jakou budete mít, co budete chtít používat. Abych mohl celou tu záležitost otestovat, tak jsem si tady vytvořil dva soubory, které znáte už z těch předchozích dem. Potřítko Start CMD mi vytvoří worker service a nastartuje ji. Podtržítko stopcmd mi ji zastopuje a smaže. Ve vlastnostech si nastavím, že se to má kopírovat always do output directory, abych tam měl tyhle ty soubory k dispozici. Pokud vás zajímají, co dělají a proč nepoužívat tady tu syntaxi, která to rozběhne pod NT Authority Local System, podívejte se na starší videa na kanálu Zíte, kde vysvětluji, jak ta registrace služeb probíhá a hlavně, jak můžete vytvořit vlastní identitu, pod kterou tu službu rozběhnete. Já to tady budu dělat velmi jednoduchým způsobem, ale celý jeden díl tohoto seriálu jsem věnoval tomu, jak to dělat správně. Aplikaci jsem si skompiloval. A pustím tedy start startCmd, spustím tu službu. Pokud by neexistovaly, vytvořila by ta služba při startu ty složky D, Downloads Worker Service Demo, Input, Output a tak dále. Já vám ukážu, jakým způsobem to vlastně probíhá, celá ta operace. Uh, a to tak, že si tadyhle do té složky Input, skopíruju, mám ve schránce nějaký soubor, vložím ho tady a on mi bude nejdřív vlastně přesunut do složky temp a poté bude zkomprimován a přesunut do té výstupní složky. Takže já si tady vložím ten soubor, kopírování nějakou dobu trvá, teď se mi to přesunulo do té složky temp a za chvíli vidíte, že se mi to objevuje tadyhle v té složce Output a že tedy ta aplikace dělá to, co má. Za chviličku mi to zmizí z té složky Temp, kterou vidíte vpravo a operace bude dokončena. Já jsem záměrně zvolil jako demo soubor už zazipovaný archív, to znamená, bude to trvat dlouho, bude se to komprimovat špatně, takže takovýmhle způsobem mohu ukázat, že ta služba skutečně funguje a vidíte, jak to postupně přibývá, jak celá ta operace postupně běží. Protože kdybych použil nějaký malý soubor, tak by to jenom probliklo a nebylo by tam nic pořádně vidět. Já eh, mohu samozřejmě tu službu eh, zastavit a odregistrovat a celou tu záležitost eh, si mohu eh, vyzkoušet. Eh, takže si spustím tady My Worker Service Demo jako exáč, protože ten host dělá to, že pokud tu službu um, nespustím jako službu, tak ji můžu spustit z příkazové řádky. Takže ve chvíli, kdy mi to tady běží jako samostatná konzolová aplikace, tak mi to bude vypisovat ty logovací zprávy a uvidíte, co dělá. Takže já si tady kopíruju a. Vidíte, že jako první mi to vypsalo zprávu, že proces cannot access the file, jo, to bylo v době, kdy jsem to kopíroval, pak se mu to konečně podařilo přesunout, zkomprimoval ten soubor, smazal ten dočasný soubor a celé to ukončil. Takže ta služba dělá to, co má. Zastavím si ji. A pokud budete chtít, můžete si jako vždycky najít v popisku tohoto videa odkaz na stažení toho zdrojového kódu, který jsem tady vytvářel.